Zdar lidi, jsem Martin Krcíš, pro všichni natáčím tohle video motivační, abyste věděli, co právě dělám, protože se dá splnit pro každého člověka, co vlastně chce. A proto natáčím motivační video, jak prohrávám a jak se nevzdávám. Chci se zlepšovat a mít dobrý výkony. Pro vás to ukončím. Dejte mi like, vlevo na okýnku kliknout odebírat. Přijde vám zpráva.